lidi, já jsem Anička, mě už asi všichni znáte a dneska to bude zase nějaký unboxing pyrotechniky a doufám, že se vám videjko bude líbit a za chvilku by mě měly ty petardy přijít, takže já se jdu kouknout třeba ven a vy počkejte tady. No, už jsem tady. Máme tady teda krabici. Tuhle krabičku už si asi docela trošku pamatujete. Mám ji speciální na nějaký jako bum bum bum. A dneska tam budu mít dětskou pyrotechniku. A teda nějaký věci už jsem používala, takže ten začátek to byl cringe. Ale takže věci nějaký už jsem používala, byli jsme to s mým tátou zkoušet a hlavně udělejte to děcka s dohledem rodičů, jako to dělám já. Takže jdeme se kouknout na první věc, co budou třeba čekat. Si to vezmu sem. Tady rozpustilé fontánky. Máme 3krát, asi vidíte. Hele, takhle. Asi už to vidíte. A máme teda 3krát. Jedny už jsem používala, jak vidíte. Takže je to dobrý, prostě to jsou fontánky, asi znáte, co jsou fontánky. Takže to můžu hodit stranou. A můžeme jít na další věcičku, což budou třeba stroboskopy. Jo, to je takový dobrý nápad. Stroboskopy. Asi skoro všichni to znáte. Stroboskopy. Prostě je to takový, já tomu říkám záření od UFA, že vlastně vy to zapalíte, že jo, klasicky, a ono to začne zářit jako prostě do očí úplně. Takže to je taky dobrá věcička, můžu doporučit. Takže máme teda taky 3krát, jak vidíte, a to můžeme dát taky pryč. Tak a další věc, tak to bude mít, třeba dáme, jo, smiley, smiley, emoji. Jsou to takovýhle kolečka, prostě ve tvaru smileyku. Dělá to takovou jako prostě fontánku, točí se to a pak to udělá kus jako dýmovnice. Takže mám je 3krát, taky už jsem je používala. Jo, mimochodem, ty stroboskopy jsem ještě nepoužívala, ale jednou jo. Takže máme 3krát, tady mám 2 a tady mám ještě rozdělaný. Takhle. Vám to ukážu, jak to vypadá. Počkejte chvíli. Tak. Takhle. Je takhle suprový. Dobrý to je. Už jsem to taky zkoušela. Jak už jsem říkala. Takže to je taky super. To můžu taky docela doporučit. Pak třeba dáme rotáčky. To je dobrý nápad, rotáčky. Asi všichni skoro víte, co jsou rotáčky. Měla jsem je 3krát, ale zase jedno balení už jsem použila, takže prostě abych vám vysvětlila, co to je, tak tady máte napsaný pozemní víry, asi to nepřečtete, ale prostě se to točí, no. A jdem na další. Tak další třeba, jo, to nakupovala jsem to na Pyroeser a dostala jsem k tomu dárek tyhle ty žabičky, nebo jak se tomu říká, vidíte, dáreček, takže to byl dárek. Takže děkuju. A třeba další věcičku, tady mám dýmovničky, ty už jsem měla taky 3krát a taky už jsem jedny použila. Takhle to vypadá samozřejmě ze zádu, ze předu. Prostě jsou to malé dýmovnice, které když se zapálí, pokud to nevíte, tak začnou dýmit. A na to, že jsou takhle malinký, tak vám musím doporučit, protože jsou docela dobrý. Takže to je taky, počkej, jo, všechno asi je to od Klásku, myslím. Pak tady máme třeba, tak to už je poslední, mám tady největší věc,
Čmoudíky. Jo, a omlouvám se za to, že vám neříkám, kolik to stálo, protože to fakt skoro nevím. Jo, ale takhle mám 2x čmoudíky. Prostě dýmovnice to jsou. Jako ty malinký dýmovničky, ale tohle jsou obrovský. Tak. A to je asi všechno. Takže já doufám, že se vám videjko, sice bude krátký, ale já doufám, že se vám videjko líbilo a nezapomeň hodit like, odběr, cink a zvoneček. A zkus to i sdílet a napiš komentář, pokud to půjde, což myslím, že nepůjde. No dobře, tak já doufám, že se vám videjko líbilo, podruhé. A mějte se fajnově a zdraví vás Anička. Čau!